Ahoj, Honza z Agribaru, rád bych vám dnes ukázal, jak se seřizují hodiny na starších traktorech Deutzfahr Agrotron. Tak, zapnu klíček a po zapnutí klíčku do 2 vteřin tady páčku blinkrů použiju pro světelnou houkačku a takhle s ní pak 3x k sobě přitáhnu. A pak se mi rozblikají minuty. A pak je můžu seřizovat. Takže začneme. Takže zapnu zapalování. A já teď do 3 vteřin. 1, 2, 3. A už mi blikají ty minuty. A já si můžu blinkrama, takhle když je dám nahoru, tak už běžej. Když mám minuty naštelovaný, tak přitáhnu páčku zase k volantu znova. Mám tady 24 hodinový ukazatel hodin, to mi vyhovuje. Přitáhnu páčku znova k sobě a jsem na minutách. Když dám páčku zase nahoru, tak šteluju hodiny, pustím páčku a vypnu zapalování a hodiny mám uložený.